Dneska jsme navštívili hasičskou akademii tady v New Yorku. Běží se tady dneska Ultimate Firefighter, to znamená obdoba TFAčka. Hodně českých hasičů tu bylo, myslím, že to byl celkem zajímavý závod. Co se týká organizace, tak opět trošku zmatky, každopádně se na to nenarušilo ty hry a na tu reportáž, kterou přineseme přímo z té hasičské akademie, tak na to se můžete těšit někdy příště. Teďka se podívejte na, jak na TFAčko, jak to dopadlo. You know, you're having, you say that you have a good time, but I mean, there's definitely CFL. To se poběží na dvě části, disciplína s hadicema, disciplína na věži. U hadic je to klasicky jako evropský TFA, roztažení 2x3 hadice, tady má jenom 15 metrový, tak to je těžký. Zbalení dvou hadic a oba kotouči přivést na vzdálenost nějakých 6-7 metrů položit a to je konec jedné disciplíny. A na té straně tadyhle se poběží. Startuje se o zhruba od toho špalku, potom se přiběhne k žebříku, uchopí se žebřík, vysunuje se k věži, žebřík se vysune o 6 špicí, chytne se zbalení C na zemi, vyběhne se s ním nahoru do patra, tam se položí do určeného prostoru, vytáhne se B nahoru, položí se taky do určitého prostoru, zbíhá se po jednom schodě dolů, to tady je přísně penalizovaný, jako skoro všecko. Když se běhnu dolů po schodech, potom jednom, vemu proudnici, našroubuji na mašinu a vemu sekeru a doběhem do cílu, sekeru doseknu do špalku, přiběhnu cílovou čáru a to je konec druhé disciplíny. Hezky, máš na něho, pěkně jdeš. Pojď. Polož na levo. Další. Stahuj. A žeň. Žeň, hezky, neboj se toho, žeň. Pojď. Tak Martine, ty jsi chtěl slyšet, kdo je tady největší favorit. Naprosto neznámí jsou Brazilci, ti určitě překvapí. A kromě našich kluků, pochopitelně, jsou tu Rakušáci. Oba kření jsou jako vždycky ve vynikající formě. Musíš prominout, že jsem trošku nervózní, protože není žádný rozpis, chaoticky vyvolávají jména, takže nevíš, kdy se máš rozcvičit. Čekáš, pak najednou hr, pak jdeš zpátky zase. A už nás volají, takže držte mi palce a jdeme na to. Patrz do nich! Patrz do nich! Patrz do nich! Patrz do nich! Patrz do nich!
nás potěšila, no, víš? Ale my budeme plavat docela hodně, protože bez ho nás plavat. Nejnáročnější disciplín, co se týká materiálu. Nejvíc věcí, nejvíc pohybu. A co nejvíc bude náročný, ten žebřík myslíš, nebo? Žebřík je těžké vyběhnout nahoru, je to hodně za sebou. Co na to auto, jak se to napojuje? Dobrý to šroube na auto. Ten závit mají docela čistý, u nás by neprošli parkovým dnem sice, ale to nevadí, oni tady mají trošku jiný měřítka. Jasně. Oni jsou víc hasiči, než šleštitele aut. 5, 4, 3, 2, 1, go! Pojď, pojď! Pojď, zaber! Pojď, pojď, Honzo, pojď! Zaber! Pojď! Zaber! Zaber! Sorry, já jsem fotograf, no. Pojď, Jozo! Pojď, Mágo, jáááá! Pojď, pojď! Chlapi, začít nám do ruky, já jsem na to koukal, že z toho měl moc, víš. Ahoj, diváci! Zdravím všichni Čechách, našeho milého krajského ředitele. Děkuju, Romane. No, musím poděkovat, že jsem pustil. Tam nějaký zádrhel. No, za šprcem se nahoře na halaně. Se mi smotali dohromady. Celé to bylo. Celé, parádní to bylo. Bylo to žádný. Jak se ti šlo? Začátek byl trošku tuší, jsem po tom úrazu kotníku, takže na těch schodech to nebylo nic moc. Z toho dlouhého čekání jsem byl trošku stuhlej, ale vlastně se rozděl docela dobře na své poutěry. Go!
jak se ti šlo? Dobré. Dobrý, máš pěkně to dobrý pocit? Pěkně by ten Brazilec táhl. On tam pak měl problémy s tou průvnicí nebo s tím nasazením? To si nevšiml, já jsem šroboval, teď to až tak vyšlo. Bylo to plynulý, bylo to dobrý. Průvnice je zrádná, už je třepou v ruce a třeba jemná mechanika. Výborně. Vypadá čas z New Yorku, zdraví, požáry CZ. Očekávání asi takový se umístit na medailových pozicích a vzhledem k tomu, že já se účastním už několik let po sobě, takže bych chtěl obhájit i nějaké ty předešlé výsledky, které jsem dosáhl a tady Palo je to poprvé, takže ale vzhledem k připravenosti a celé jistě očekáváme jako z těch medailí. Nějaký váš jakoby rekord nebo něco takového? No, tak, nebo osobák? Rekord, já nevím, Palo. Pro mě to bude to je všetko také nové kvôli tomu, lebo bude sa pretekať bez dresov, takže to som neskúšal nikdy právku. Takže uvidím. Pre mňa to je, každý jeden pokus bude pre mňa osoba bez dresu. Takže uvidím, koľko sa mi podarí. No a uvidím. Co se týče mě, tak já bych chtěl, vzhledem k tomu, že se tady účastním několik let po sobě, takže známe ty závody bez dresu, takže očekávání taky, když všechno by šlo dobře, nic se nestane, takže bych bench pressu chtěl atakovat hranici kolem 200 kg. A co se týče toho dvojboje, nebo respektive pushpullu, což je znovu bench press a mrtvý tah, tak tam bych chtěl zkusit hranici kolem 300 kg. Takže dnes jsme vlastně druhý den na své hale, na svém místě, kde probíhá futsalový turnaj. Zatím, protože jak znáte, naši kluci jsou vicemistři Evropy z letošního roku, z oficiálních výsledků, takže vlastně tenhle výběr zatím uspívá i tady. Máme dvě vítězství, dneska nás očekávají další dva boje a je velký předpoklad postupu mezi 16 nejlepším ústem.
dalším systémem uvidíme, protože pak už je to čerp jak uhoň a prostě buď nám to vyjde a budeme hrát do medaile, nebo bohužel může se stát, že narazíme na Roskováky z Ruska, který nás urazili kdysi už ve Španělsku a můžeme s prominutím dopadnout mezi 8 mužství. Ale doufám, tak jak je mužstvo postavené a tak jak zatím jsou, taká je nálada, že se nám něco povede. Pokud se vám něco povede, jak dlouho ještě budete hrát? Kolik zápasů? Ta nejlepší varianta pro nás, řekneme při postupu až po ty medaile, tak nás ještě čekají 4 zápasy.